Čau, moje jméno je Patrik a dneska se podíváme na Minecraft Bingo, kde musíme získat 5 věcí v jednom řádku a myslím si, že by to mohla být sakra sranda, protože tato minihra je cool. OK, takže už padáme. Máme tady nějaký věci do začátku a máme tady naší tabulku. Mimochodem, chci vám strašně poděkovat za podporu v poslední době, kterou jste dávali u videí a prostě celkově strašně si toho vážím a chci vám tímhle hrozně poděkovat. Je to prostě neskutečný a mega podpora pro mě, takže děkuju vám a můžeme se na to vrhnout. Takže tamhle vidím, že máme jednu věc a to jsou chleby, což to by možná šlo získat úplně v pohodě tím, že bychom našli tady Hey Bailey, nice. Hele, takže máme Hey Bailey, ty si hned sebereme a uděláme si chleba. Vyrobíme si ten chleba, potřebujeme krafták, budeme si tady pro krafták. Uděláme si takhle a yes, 15 chlebů máme, což se nám bude rovnou hodit jako jídlo, což já bych možná tady ještě sebral tohle. Nice, tak teď jich máme ještě víc, jo, a to si sebereme, moment, to si musíme sebrat. Hele, zabijeme tady ovečku, nic proti samozřejmě, ale musíme si ji sebrat, protože budeme potřebovat opečený tamhle toto maso, což já zatím vůbec nevím, jaký řádek začít plnit. Hele, budeme si nakopat určitě nějaký železo. Rozhodně si budeme pro nějaký železo. Takže hele, tady máme dokonce první jeskyni a já myslím, že už tady vidím hromadu železa, tak já to tady nakopu. OK, další železo, nice. Tak, to si hezky pozbíráme a půjdeme asi zase nahoru teď, pravděpodobně. Teď bychom mohli zase nahoru. A já už vím přesně, jaký řádek bych chtěl plnit. Takže hele, tady si položíme tohle a já jsem mohl nabrat víc cobblestoneů. Moment. OK, hele, tak já jsem tady zatím zkusil vyhodit tu mapu a vypadá to, že se nám aktualizovala tabulka a máme první chleba, takže máme první splněnou věc a teď si dáme vypálit iron, takže let's go. Hele, zatím tady sejmeme jednu krávu nějakou, aspoň ať máme kůži, kterou budeme moc v pohodě už jako komplet. Takže budeme mít kůži. A tam máme ještě mořský korál, což teoreticky to není úplně jednoduchá věc na získání. OK, teď si vyrobíme kyblík, což se nám bude hodit, protože si tady hezky sebereme mlíko a máme mlíko. Nice. Tak a vyhodíme teď tu mapu a uvidíme, jak se nám to aktualizuje. Yes, máme to tam a budeme potřebovat tyhle ty dvě věci ještě. Já bych šel pro tyhle dvě věci a teď doufám, že dělám všechno správně, protože já si doslova nikdy nečtu, co máme dělat. Každopádně já tady počkám, než se to vypeče. A ještě zajdu pro nějaký stony. Hele, tak já si tam craftím a teď jsem si tady všiml, že tady máme tenhle ten temple, máme tady zničený portál, což my bychom možná využili na něco, každopádně ten gold block bychom určitě využili. A co to tady máme? Hele, co tady máme, nám se dokonce komplítlo víc věcí najednou, hej, to je dobrý, to je hodně nice tohle. Ne, já tady ještě něco nakopu. A pak bychom se tady možná mohli vrátit pro ten gold block úplně v pohodě. Hele, my tady vlastně máme i ten magma block, což taky se počítá do toho binga. Já to zatím neberu vůbec systematicky, já to prostě beru tak, že zkoušíme a prostě doufám, že to padne nějak. Hele, takže teď máme další železo, což vyrobíme si asi krumpáč a ne, hele, teď jsem přišel úplně na něco jiného, my budeme vyrobit tohle. Teď to vezmeme systematicky a teď zkusíme vyrobit to. Protože to budeme určitě potřebovat. Takže uděláme takhle a máme tohle. Takže teď dropneme mapu a uvidíme, jak jsme na tom. OK, máme tamhle to. Takže teď se budeme rozhodovat mezi tím, jestli chceme udělat helmu, dveře a najít jeden korál, nebo mezi tím, jestli chceme tamhle to zlato. Což já si nejsem jistý, jestli to zlato je úplně to, co chceme, protože to bude těžký na získávání, že jo? Hele, určitě si tady zatím natěžíme aspoň tohle, ať máme jistotu, že můžeme aspoň udělat ty břízové dveře, což rozhodně chceme, když to máme jako quest, takže si je tady vycraftíme. Takže let's go. Položíme tady třeba a máme to a teď si to aktualizujeme. Tak hele, máme to tady, máme toho docela dost, takhle už to vypadá. Jako není to úplně málo. Hele, teď jen tak pro jistotku sebereme tohle, ať to prostě máme. Jo, nemáme místo už. OK, to bychom měli a no hele, teď tady určitě ještě vezmeme ten gold block, protože proč ne, to by se nám mohl hodit do budoucna. Prostě kdyby se nám to náhodou hodilo, tak si to rozhodně vezmeme. Pojď a vezmeme si gold block. Nice, máme gold block. Teď bychom teoreticky mohli jít zkusit najít teplý oceán. OK, já jsem schválně ještě zkusil kopnout do tohohle keříku pouštního a ten se nám taky sebral, takže máme o věc navíc, takže si to tady aktualizujeme. OK, hele, teď jsme z nějakého důvodu přišli úplně o tu mapku, kterou jsem musel vrátit zpátky nějakým příkazem, give map, takže ji máme zpátky naštěstí, už jsem se trošku lek, upřímně, jako už jsem se docela lek, ale máme to všechno u sebe hezky a keřík tam nemáme započítaný, což nevím proč do háje. Musíme to zkusit ještě jednou, takže to zkusíme pustit. Tak jo, a teď se nám už započítal, nice, teď se nám započítal a co je pro nás nejvýhodnější? Jako XP lahvičku nemám nejmenší tušení, jak bychom získali. Hele, já zkusím jít asi nějakým směrem a uvidíme, jestli tam nenajdu nějaký oceán, případně bychom prostě to zkusili nějak jinak. Hele, uvidíme, já zkusím jít a
uvidíme, co najdeme. No hele, tak jsem tady došel k vesnici a je tady pyramida, takže tam by mohlo být, teoreticky, by tam mohlo být něco, co by nás třeba mohlo zajímat. Já si myslím, proč to neskusit, takže zkusíme to tam pušnout, ale teda těch mobek tady, to se mi teda vůbec, ježiš, další, to se mi nelíbí tohle, to se mi vůbec nelíbí třeba, pojď, okej, to nám tady bouchlo, kámo, ty nás tady neotravuj, tak, a tohle se mi nelíbí, dobře, hele, zdrháme osaď, ne, my bychom tady měli mít nastavený podle mě keep inventory, což nám nechá všechny věci, což to by bylo naštěstí v pohodě, to by bylo dobrý, ale tak nemusíme tady chcípat zbytečně, že jo, nemusíme, hele, dáme si chleba, okej, to bychom měli, a oni se tam stříví? To vypadá, že oni se tady vyřeší pomalu sami a my si sem jenom přijdeme takhle hezky jet do same mode. Máme to a půjdeme se pojádat dolů. Tak jo, hezky po straně, ať prostě neriskujeme a zničíme tohle, ať jsme v bezpečí a nemáme tady třeba, a tohle to si teda rozhodně vezmeme, Tak, a teď si tady vybereme ještě tohle, to si určitě taky můžeme vzít. Rozhodně si vezmeme kosti, pak si vezmeme sedlo už nepotřebujeme. Tohle to si vezmeme si i další gunpowder a vezmeme si i to zlatý jabko. Ještě nabereme TNTčka. Kdybychom náhodou hledali ten lapis, tak nabereme TNTčka. OK, takže teď půjdeme ven a vyplýtvali jsme si všechny cobblestony na nějaký nástroje a taky věci, ale tak to snad nebude vadit. A vystavíme se tady ven. Tak vystavíme se tady hezky ven a koukneme se na to, jak na tom jsme. Hele, tady už asi nemusíme úplně nic vymýšlet v této vesnici. Já si myslím, že to asi můžeme odsaď normálně odejít, ale určitě se tady vyspíme. Jinak tady máme pece, ale to asi nebudeme potřebovat. A tady máme nějaký věci. To je železná čepice. To můžeme využít do questu. To si vezmeme. A upgrade. Nech mě. A updateneme si mapu. OK, takže máme železnou čepici a tohle to vypadá hodně dobře, protože pomalu se blížíme k tomu, že nám chybí jedna věc a budeme to mít. Vezmeme si i ty obsidiány, protože pomalu za chvilku budeme moct jít takhle tímhle s tím klidně do nedru, což je dost nice, jakože jenom z těch struktur a toho všeho, tak můžeme se dostat do nedru, což je dobrý. Hele, podle mě můžeme jít dál a já bych teď zkusil buď to najít leknín, a nebo najít tropický oceán, což podle mě budou teď dvě nejzásadnější věci. Jinak už začíná být pomalu večer, takže doufám, že to bude všechno v pohodě. Asi tady nebudu ani žádným způsobem dávat světlo, myslím si, že takhle je to úplně v pohodě a yes, budeme tady mít asi dneska trošku večernější atmosféru, ale to vůbec nevadí. A hele, teď musíme jít zkusit hledat, takže já tady udělám loďku a budeme to zkusit. Tady si nebereme tu dřevonou loďku, což se nám teď bude hodit si udělat nějakou lodičku, ať se někam dostaneme pryč, jinak tady těch mobek teď bylo hrozně moc, ale hrozně moc. Takže hele, uděláme si tady loďku, to si položíme hezky sem, sebereme si kraftáček a můžeme odsaď vypadnout a uvidíme, jestli narazíme na nějaký oceán. To by bylo hodně fajn, tak jdem. OK, tak jenom malý info, našli jsme další pevninu, ale nenašli jsme žádný oceán ani bažinu, takže já hádám, že budu muset ještě jít nějakou dobu podobně a budu doufat, že tam něco bude a ozvu se vám, až uvidím něco zajímavého. Hele, tady to ale vypadá na nějaký menší oceán nebo tak, to bychom rozhodně mohli zkusit prozkoumat. Protože nějaký korály by se třeba extrémně hodily, to bychom měli kompletnutý úplně v pohodě. Pojď, nějaký korály. Já tomu věřím. OK, hele, změna cíle. Napadla mě ještě jedna věc, kterou musíme zkusit a musíme teď jít najít krávu. Zahodíme gunpowder a jdeme. Tak jo, hele, slepici tu si vememe. Hele, ještě jedna slepice, musí nám dropnout feather. Pojď, dropni nám feather, prosím. Pojď, yes. Tady máme peříčka, počkej, furt i nemáme, tak teď je máme a ještě najít jednu krávu. Pojďte, to musíte někde bejt. To doslova louka. To je hustá jeskyně, hodně hustá jeskyně, tyjo, hodně to jde dolů. Ale tam teď nejdeme. OK, dobře, druhá možnost, teď se nedívejte. Tak, nemusel jsem určitě to nebyly dva za sebou, to nikdo neviděl. OK, a teď si půjdeme zkusit vykraftit určitou věc, knížku. Takže dáme tři papíry, tak, vykraftíme si knížku a teď musíme zkusit, tak, a yes, to je ono. Teď musíme zkusit vykraftit tuhle tu věc, kterou máme. Tím pádem se nám to započítá. My dropneme naší mapu, podíváme se na započítání, máme to. Tak a tím pádem, guys, nám stačí poslední dvě věci. Úplně poslední dvě věci. A to bude konkrétně položit tuhle pec sem. Dáme si vypíct tady tohleto maso a jako poslední si vykraftíme tuhle tu krásnou železnou motiku. Yes, máme motiku, dropneme mapu, aby jsme si to znova ověřili. Yes.
máme to. A chybí nám poslední věc. Chybí nám poslední věc. Celou dobu jsem tady řešil mnohem těžší věci a my jsme mohli celou dobu udělat tuhle řadu do háje, to mi třeba vůbec nenapadlo. A to byla nejjednodušší z nich, ale ta je z nich úplně nejjednodušší mi přijde. Tam nemusíte skoro nic hledat, že jo? Hej, tohle je fakt úplně nejlepší. No musíte tam mít zlato vypálený, ale to my jsme našli portál, takže my jsme to vyřešili. My jsme našli rozbitý portál a hele, teď tady zahodíme tuhle motiku. Sebereme si tohle maso a sebereme tohle. Yes. Máme čas 29 minut, a nejvíc z toho zabralo hledání v oceánech, tyjo. Což nakonec paradoxně nebylo vůbec třeba, každopádně musím říct, že tohle to mě bavilo a je tady ještě jedna verze, což je Nether mapa a mohli bychom zkusit nějaký bingo v Netheru možná. Každopádně, jo, hele, fakt, myslím si, že tohle to mi hraje dost dobrá, je to poměrně známý celkově a jo, hele, bavilo mě to. Určitě je možný se někdy udělat druhý díl a mimochodem, pokud se vám video líbilo, tak budu strašně rád, pokud se mě rozhodnete podpořit například odběrem, nebo třeba komentářem, lajkem, nebo třeba sdílením, což pro mě znamená fakt hodně a jo, hele, tohle bude pro dnešní video teda úplně všechno, já doufám jako vždycky, že budete mít ten nejlepší, ale úplně nejlepší den a jo, tohle bude všechno, já se s vámi pro dnešek loučím, takže čau.